Co to je? Krokodýl. Krokodýl, ano. Thank you.
şey konuda düşünüyor musun? Söylediğin mesela çoktan Hele tam, hele tam. Drugou lopatu tam. Hele jen do potřebu, hele jen do potřebu.
Все, Саша, все, она пошла. Максик, пошли дальше. Thank you.
Lucka. Veru. Děkuji, pojďte. Dějte ti. Ne. Tak si pojďte na sítě. Pojď sem. Verunka. Ale je krásná, vidět ti důvodný vaský. Jo. Je to jako nějaký, pojď sem.